Co ty tu děláš? Co ty tu děláš? Řehoř a Evženie se rozhodnou rozvést. To by nebylo zase až tak neobvyklé, ale toto rozhodnutí přijde po celých 60 letech soužití. Ty to umíš nejlíp. Uvidíme. Nejlíp! Když jejich vnučka Katka pátrá po důvodech rozvodu, otevře se před ní propast tajemství ukrytých v minulosti. <laughs> Nazdar, už si to vyřídila? Budeš mi muset ještě něco vysvětlit. Co bych ti ještě měla vysvětlovat? V Praze jsem ti už všecko řekla. Stínu neutečeš. Uvidíte na CS filmu.